Čum, pojď vlíz tady do toho okna. To jde úplně snadno. Dobrý, tady zkusíme to. Ty král. Jo, hodně. Prozkoumávačka, to lidi hodně baví. Počkej, já jsem rozprchovaný. To si děláš prdel, já jsem šlapal. Já jsem je voda, vole, do To není voda, to jsou chcanky. Chcanky? Bezděk. Do p***y. Mám úplně nový boty. Jaký bezděk horolezec a prostě to dále. Pojďte. Mohla tohle měla být moje scéna. To je parkour pro zkoumávačka. Dobré to tu je, že? Oh, let it go! Kupuj na to! Hej, toč ho! Jdem na to! Pořádný začátek! Ahoj lidi, tady a zbytek Urban Sense! A vítejte u tohoto videa, parkour mýho života číslo 6! Představíme můj tým! Sebo! Hanzi! Vova! Kožák! Bolek! A tady! A pojďte pro každýho z nás, je to díl číslo 6, tak každý dostane 10 000 lajků! Protože já jsem 6, takže 60 000 jdeme na to! OK! A jdeme na to! Jo, tady, kde to jsme? Zkus to znova! We'll be right back.
sázíme to sem, dokud nás nevyhnali z téhle pěkný střechy. Yes, pojďte sem, borci. Tohle bylo videjko parkour mýma očima. My jsme Urban Sense. Dole v popisku najdete kontakty na všechny tyhle ty borce, co se mnou skákali. Ještě jednou vás naučíme jejich jména, takže Sebo, Bolek, Vova, Hanzi, Kožák, neboli Ostravská lokomotiva, tak je děláno. A jak jsme si řekli, 10 000 pro každýho z nás, ovšem. A prosím vás, měrejte aspoň 2 000 za ten pád, protože to bylo nepříjemný. Kámo, to jo, nohy, taková baletka z Hanziho. Za baletku 5 000. Na to video to chce prostě nasázet hodně lajků, protože mě bolí nohy a celý den jsem kvůli vám musel skakat a chodit kvůli vám. A mě bolí prostě. Jo, přesně, kvůli vám jsme to dělali, diváci. A mě bolí chlup na takže ještě nebudem to protahovat, ještě řeknu, že jsme v Ostravě. Jsme v Ostravě, skákalo se to v Ostravě, pište dolů do komentů, kde si myslíte, že se to skákalo, schválně se na to přijdete, já se s vámi loučím, kluci taky, pozdravujte mámu a čau! Čau. Hej, nestůjte na tom v tolika. Dobrý den. Čekal nějaké malé děcka, kurva, jako malý jsem postekal. Ale my jsme furt malý. Srdce jsme furt malý. Tam skáčeme parkour. Parkour, znáte už? No, mně je to jasné. Kolik, je tam ještě někdo? Ještě dva lidi. 16 bylo. Každopádně, tady je zakázané. Takže jste tady už naposledy. Vezmeme si, máte už sebou občanky, ale co se pokrom asi ne. My lezem bez občanek. Povoroznik s Y. Povoroznik, normální Bčko, oroznik. Povoroznik. Adresa budíště? Ano, svrdím, s Y. Jo. A dnešní mláde, když se na to kouknete, tak jsou jenom na počítačích a co? No, však samozřejmě. Prý je to zabezpečené. Ano, je, ale lidma. Lidi vidí oči, teda očima vidí všechno. Lidi vidí oči. Prý lítaj tam po prasičáku nějaký lidi, byste tam. Koukej, takhle a nebo tak, ale jsi jako člověk, který normálně jde. Normálně, tohle normálně jde. Normálně jde, že jo, a koukáš a hnedka musíš volat policii, proč? No protože se bojíš o naše zdraví, co když se nám něco stane? Lidi vlastně mají strach o naše bezpečí, jo, oni nás milují, oni nás vidí poprvé v životě, ale milují nás, takže... Lidi jsou strašně vlastně hodný. Chtějí to hodný. Uchránit nebezpečí. Tam jsme byli, fuj, a tam se Hanzi propad. Tam to bylo, Hanzi, vyfoď si to. Jsi král. Lehka. Tady nějak dropy někam. Musíme tady dropovat, ale tady nevíš, jestli je prázdný. Ale musíte zjistit, kde je to pevný, abyste se nepropadli. Ne, já jsem se propadl. Tak se. Kurva. To piči. Kámo. To je poser. No je? Jak jsem tam spadl ze vodě. Já ten trochu podřený, ale dobrý. Ty pičo. Viděl jsi to? Já tam slyšu. A nedo. Jak kdyby se zabořil do sněhu, víš? Takže tohle bude nejlepší pou na světě, vole. Jak se Hanzi propadl, vole. Neskoušejte to doma. Dej si to jako gif. Ne, jako gif. Jako bumerang. Jako obrázek nevidím. Jo, jo. Propadl. Ale vy si... Takže takhle vypadá typická akce Urban Sense. To prdele, proskoumávačka IKEA, parkour, proskoumávačka. Ale každý se snaží celý život dostat do díry, já jsem se tam dostal a bylo to docela příjemné. Dá se to srovnat se sexem, ale je to spíš takový parkourový sex. Parkourový sex. Ty králo, tady někdo dělal parkour. Tlapucí jezero mi to připomnělo, pak jak měl tu střechu obalenou okolo pasu. To bylo asi natočený. To bylo natočený. Kost! Stop! Hej, kluci, security, no prdel! Ale nefunguje? Polno, nefunguje. Kde? Co je? Kde je? Já nevím. Co je? Do píči. Co je? Kde je smrtka? Co je? Co píči? Tady, vole. My pracujeme s ženskýma, no. Jo, pičo, kterou jsi več, ne? Si představ, že bys jí byl v trenkách a zavítal bys tady. Kurva, do piče, to by byl breakdance. Oh, to bys měl tepláky hned dole, ani nevíš jak. Pičo, tak. To piče, bo. Kretén, bo.
Paťo. Kávičko. Kávičko, čaj. Espresso, prosím, z mlíka. Vyhodně, já zamrkám. Dobře, živo. Hej, mikinu musí, on tam má mikinu. Hej, nezavírej ještě. Jdeme pro mikinu ještě. On tam má mikinu. Já jsem z toho povu, mám díru v ponožce z toho. Fakt, teď jsem to začal cítit, předtím to nebylo. Pak z těch dropů normálně díra. Co ty máš díru jinou? Ne, já jsem se propadl. Tak se. Kurva. We'll be right back.